Následuje scénka z knihy Věc Makropulos. Slavná zpěvačka Emilia Marty vypla lekva, díky němuž je již 300 let. Děj se odehrává v zákulisí po jejím vystoupení, avšak nejdříve se podívejme, co se stalo na úplném začátku. Našli jsme jisté dopisy a... A co? Co prosím? Myslel jsem, že to budete vidět. Je to zapečtěná obálka. Elixír. Pardon? Och, prosím, dejte mi tu obálku. Prosím. Ne, slečno, nepatří vám ani mě. Ale já ji chci, potřebuji mít, prosím. Ale slečno, nevím, odkud víte, co všechno je v zaručení skříních mého domu. Je to patrně vaše tajemství. Ach ano, už je to 300 let. Ale stále ještě si pamatuji. Nikdy nezapomenu, jak to začalo. Když jsem vypila elixír mládí, upadla jsem do různých horeček a pak jsem utekla. Žijí už 300 let. Taková hrozná nuda, která už nikdy nezmizí, neuteče. Už nic mě nebaví. Ani život. Ale smrt, já se jí bojím. Slečno, jste v pořádku? Och, prosím, ano, poslouchejte, koupím to obálku, dám za ní, co budete chtít. Ne, slečno, o tom nemohu jednat tady a s vámi. Pošlete ke mně raději někoho jiného. Proč? Abych s ním vyrazil. Poslyšte, prosím, můžete být tak hloupý. Tak jí běžte a zmyslíme se.